Dobrý. Jako dostala, co je na tom těžkýho? No, to se zauče. A ty jsi fakt trupeka. 3, 2, 1, break it down! Takže ještě předtím, než se pustíme do videa, tak si zkontrolujte, jestli jste tam dole dali odběr, protože co jsem si všiml, tak 53% lidí, co sledují moje videa, tak nemají odběr, takže si to tam zkontroluj, klikni na odběr, klikni na zvoneček a já budu moc rád, děkuji ti. Takže čus lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska jsme znovu opět na Mineru a tentokrát budeme rozdávat dárky. A já, co jsem se koukal pod stromeček, tak spousta, ale spousta lidí dává takový ty klasický tvrdý dárky, rozumíte? Co každý prostě chce. Ale já jsem se rozhodl trošku jinak a vy vidíte, že už mám tady v inventáři spoustu ledru, ale to není všechno. Já už jsem si tady připravil tyhle ty ponožky a rozdáme každému z mineru ponožky. Protože kdo by nechtěl sakra pod stromečkem ponožky, ale jakmile nedostanete ty ponožky, tak jste prostě naštvaný a ty ponožky chcete. Takže my to uděláme jednoduše. Vzal jsem si tady červenou barvu, všechny ponožky obarvíme červenou barvou a pak je musíme ještě přejmenovat, protože to nejsou ledajaký ponožky, to jsou ponožky vánoční. Tak, takže my tady všechny ponožky přebarvíme. Tak, budou všechny červený, protože prostě jsou to vánoční ponožky. Trošku mě mrzí, že ten spodek je prostě hnědej, protože já bych je udělal jakoby bílo-červený, ale to bohužel zřejmě nejde. Ale my takhle obarvíme všechny tyhle vánoční ponožky. Tak a půjdeme je potom dát všem, co jsou na mineru jako dárek, protože měkký dárek, hele, to chce každý. To chce úplně každý. Řekněte mi, kdy jste byli naštvaný za to, že jste dostali ponožky. Prostě, za to nemůžete být naštvaný. Já jich tady mám mrak. Mám jich tady hrozně moc a budeme je muset všechny pojmenovat. Protože vánoční ponožky, to prostě není jen tak. To prostě není jen tak. A jen tak někdo si je nezasloužil pod ten stromeček, ale dostanou je úplně všichni. Takže ponožky jsou základ a ponožky si myslím, že tady jen tak někdo prostě nedával, jen tak někdo nemá. Pokud měl někdo podobný nápad, tak mi to bude hodně mrzet. Mi to bude hodně mrzet, ale říkal jsem si, že takovýhle, já si je obuju. Jo, já si je obuju. Vidíte? Počkejte. Takovýhle vánoční ponožky chce každej. Prostě to chce každý. Ještě jsem přemýšlel, že bych tam všem dával prostě ještě spodní prádlo jako takový. Ale to jsem si nakonec rozmyslel. Dáme jim jenom ponožky. Budou spokojení. Tak, tady vrátíme všechny ty ponožky. A ten shelker přesuneme ke kovadlině. Protože budeme prostě přejmenovávat a budeme pojmenovávat. Už jsem si říkal, že mi kurníky jedny ponožky chybějí. Ale uvidíme. Uvidíme, kolik jich nakonec bude potřeba. Já ji pojmenuji úplně všechny, jo, beze strachu pojmenuji úplně všechny, jak vidíte, mám na to i připravený level, mám level 60, ale co koukám, tak mám skoro zničenou kovadlinu, samozřejmě nevadí, rovnou si uděláme novou a jdem pojmenovávat. Tak a teď ono funguje normálně CTRL-V, takže já si to tady někde, si to napíšu v textáku, tak a pojmenujeme to vánoční ponožky. Já doufám, že tam bude psát to ponožky, protože ponožky na nožky, tak a když se tady podívám, teď už by to mělo fungovat. Dám to tam. Teď nevím, jak se zase označuje, to nevadí. Ctrlové. Vánoční ponožky. Máme jedny vánoční ponožky. A jede se dál. Jdeme vánoční ponožky dělat. Kdybych někomu náhodou nedal vánoční ponožky, tak mě to bude hrozně mrzet. Protože všichni si zaslouží takovýhle vánoční ponožky. Všichni tady dávají megalomanský dárky, rozumíte? Diabloky netherite bloky a tohle a tamhle to, ale lidi, víte co? Prostě vy musíte ukázat to, že máte opravdu rádi a že víte jejich velikost nohou.
Protože prostě takový ponožky, to vám nemůže dát jen tak někdo. Jo, vy musíte vědět, jakou má ten člověk velikost nohy, jo, jestli mu budou sedět, jestli má zrovna rád tenhle materiál. Prostě měkký dárek chcete, jo, a ponožky si myslím, že chce každej, protože, hele, za ten rok vždycky ty ponožky prochodíte a už nemáte prostě co na sebe, nemáte si prostě co dát, prostě na ty hnáty, no, ale pozor, přijde Cuky a dávám vánoční ponožky. A co vy potom můžete jenom říct? Děkuji, Cuky, protože už jsem neměl co nosit. Tak, takže vánoční ponožky máme připravené. Už by to mělo být všechno, ano. Tak, vemu tyhle shulker boxy a vyrážíme na spawn. Rozdat všem tyhle ty krásné dárky. Jdeme na to. A jinak, já se vám chtěl ještě ukázat, jelikož vy jste viděli video, jak jsme tady s Morim stavili bazén. Jo, to teďkon tady uvidíte. Tady jsme s Morim stavili ten bazén, my jsme ho trošku upravovali na streamu, takže určitě choďte na mý streamy. A tady vidíte, že jsme to tady upravili. Ale pozor, to není všechno, my jsme to upravili totiž i tady, kde jsme to vlastně celý srovnali. Tady budou takhle hradby a plánuju tady něco dalšího, ale to uvidíte v dalších videích. Tady jsem to snížil a tady to všechno ještě musíme upravit a tp. Ale myslím si, že to vypadá dobře. Jo, když se podíváte, tak to takhle vypadá fakt dobře a nahoře je teda ten bazén, což ještě teda budem upravovat, ale nebudem se teď zdržovat, my jdem... Co prodávat? To vypadá celkem hezky. Mám redstone lampu? Mám redstone lampu, že bych to rovnou vyměnil? Já bych celkem potřeboval ty malinký lampičky, protože jsem dostal hrozně dobrý nápad, teda nedostal jsem nápad, ale já se podívám vůbec, jak se kraftí. Redstone lamp. Ale nebudem se teď zdržovat. Pár si jich uděláme. Teďko hledat, kde by mohl být. Oh, už tě vidím. Nazdar. Ahoj. Tak, dám ti redstone lampy. Sleduj. Dám ti redstone lampy. A dám ti emeraldy. Vysnej ne... Takových máš jenom 8? To je jako všechno? Není ti to trapný? To nevadí, aspoň něco máme a vy pak uvidíte, na co to využiju. Já teď v tuhle chvíli se tady přesunu na ten spawn a tam rozdáme vánoční dárky. Takže lidi, my jsme dorazili na spawn a tady je hrozně moc čestek, který čekají na naše ponožky. A víte co, jdeme se na to vrhnout, jdeme rozdávat naše ponožky. Takže Marvex potřebuje ponožky. GameJay potřebuje ponožky. Kelo potřebuje ponožky. Ment potřebuje ponožky. Javo taky ponožky. Halovec taky ponožky. Nakashi taky ponožky. Jirka Král, dobrý, ten ještě nemá ponožky, už má ponožky. Mori, to si kuste, že ten si ponožky zaslouží. Riderovo, ok, nevím, co dělají u Moriho, ale já jim tam dávám vánoční ponožky. Ponožky na nožky. Pedro už dostal? Nedostal. Takže Pedrouši, tady máš ponožky. Alkane, tady máš ponožky. Tak kdo tady? Hel už dostal. Sisel, tady máte, pane, ponožky. Pan Galactus, tady máte, pane, ponožky. Kdo tady ještě nemá ponožky? Jakub Destro, ten si taky ponožky zaslouží. Moon, ok, Moone, tady máš vánoční ponožky. Krafák, vánoční ponožky. Nero, ok, vánoční ponožky. Rizzy Place, tady máš taky ponožky. Porty, ten tady byl tak jednou, dvakrát, ale to nevadí. Artix to samý, ale taky si zaslouží ponožky. Bigge, ok, tady máš ponožtičky. Bóďa, tady máš ponožky. Martin, ok, taky, hele, bez ponožek by to nešlo. Check Cloud, ok, dostaneš vánoční ponožky. Gogo, já si myslím, že si to ani nevyzvedne, ale taky mu je pak dám, ale Mac Citron určitě si zaslouží. A já jdu ještě teda pro další. Tady je prostě Dave. Kde je Cuky? Hele, Cuky. Ježišmarja, my to máme chudý teda. Tak, ale musím dát určitě Davíkovi. Musím dát určitě Tronovi. Musím dát určitě Dragonkovi. Tak, Vita určitě taky dostane. Magik taky dostane ponožky. Dazer taky dostane ponožky, tyjo. My to možná zvládneme všechno. Bouchyč. Smilo, ty ještě nemáš ponožky, ok. Checkloudovi už jsme dávali. Takže Gogovi můžeme teda dát ponožky, i když nevím, jestli si je vyzvedne.
Martinovi jsme dávali. A kdo mi tady teda chybí? Bauchyč, Tron, Trone to by jsem dával, že jo? Takže, musím dát Pinky. Musím dát ponožky, ale i Plebovi. A chybí mi teda Eruanio. To ani nevím, jak přečíst. Eruanario. Mě chybí jeden člověk. Mě chybí jeden člověk, abych mu dal ponožky. Ale jinak máme tady takovýhle krásný stromeček, krásnou hudbu toho. A já přemýšlím, komu teda ty vánoční ponožky nedám. Dával jsem Krafovi vůbec? Dal jsem. By mě totiž mrzelo. Ale já přemýšlím, komu je nedám, ale Porty, asi promiň, teď v tuhle chvíli přijdeš o ponožky, já tě tam později dodám. Protože každý si zaslouží mít vlastní ponožky. Ale to nevadí. Takže já skočím ještě pro jedny ponožky, dáme je tam a my budeme mít hotovo. Takže jenom mi dejte chvilku, já jsem hned zpátky s ponožkama. Takže, abyste viděli, že nejsem zlej, tak jsem skočil udělat ještě jedny ponožky a jdu je tam dát Portymu, který je poslední chybějící člověk, který nemá ponožky, kromě Mka teda. Mko tam se střídá tolik lidí, že nevím, kdo by ty ponožky dostal a to nějak jako ne. Ale Porty, tady máš ponožky a jsi jako poslední, který si ty ponožky zasloužil, dal jsem tady tedy všem, takže všichni ode mě dostali pár ponožek, dostali vánoční ponožky, což je super, ale tenhle strom je taky super a dámy a pánové, já si myslím, že pro tohle video to může být už asi všechno, protože my jsme dárky rozdali a potom si dárky pouze rozbalíme, takže já vám děkuji za zhlédnutí, samozřejmě lajkujte, sdílejte a odebírejte a mějte se krásně. Čus! Ha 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 ha